výkon. Hej! To je šílenost. To je absolutní šílenost. Já vám říkám, že sektor hostí je tady proto, aby ty lidi odradil, aby se už nikdy nepřijeli, protože to je fakt šílený. Já vám říkám, že odsud asi skoro moc, jako uvidíme dobře, ale fouká tady vítr jak kráva. Jsme asi 100 metrů ty vole nad zemí a to možná víc. A hlavně nás neuslyší soupeř, ty vole, my budeme fandit, ale nikdo nás neuslyší. Jako výhled parádní, to si jako, to asi jo. Červeno.
To bylo za rozběh, ty vole. Ne, maso pust. Slávě! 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 Praha! Nejlepší je!